Rozejděte se. Není tu nic k vidění. Rozejděte se. Kde ho našli, Ede? Tady ve vodě, Franku. Nechceš se vycákat? Ne, to jsem stihnul na tiskové konferenci. Nic nemá smysl. Dobrý, Polda, z budoucnosti. A pak se stane tohle. Našel noční hlídač. Trochu se porozhlídem kolem, promluvím s přístavní policií. Jo, musíme to tu trochu očuchat. Co je? Poručík Drebin policie. Jo, vzpomínám si na vás. O co jde? Mám jednu otázku. Znáte tenhle obličej? Těžko říct. Nemám zas takovou paměť. Chápu. Třeba by oživilo tohle. Nevím, pořád nevím. A co tohle? Já už vím, motal se tu kolem. Proč se ptáte? To vám nemůžu říct. Třeba by pomohlo tohle. Fakt nevím, jestli můžu. Ještě pořád nevíte? Dobrá, jmenuje se Nordberg, je to Polda. Žádnej Polda, prodával herák. Cože? Říkám, že to byl špinavec. Ty usmrkanče, za tohle těž obnu do locho. Působil v Ludvíkových loděnicích. Jednomu chlápkovi od nás vnucoval herák, tak co s tím chceš dělat, Poldo? Proč bych ti to říkal? Třeba pomůže tohle. Pořád myslím, že ti to neřeknu. Uč mi dvacku. A co teď? Dobrá, zajdu si za Ludvíkem do kanceláře. Zjistím, jestli nekecáš.